Já jsem to četl, když jsem sem jel, a to je opravdu obrovský mezinárodní skandál. Je to na předních stranách klíčových světových médií. To, co tady říká Andrej Babiš, že to je zase nějaká účelovka, to je opravdu směšné. To je obrovský problém a pan premiér bude muset vysvětlit, jestli použil nezdaněné peníze a jakým způsobem to šlo. Tady bojuje proti daňovým rájům a tohle ukazuje, že je právě využil. Tady zaklekává na živnostníky, zavádí EET, stíhá je za každou korunu a tady to vypadá, že si za nezdaněné peníze kupuje zámky někde na Riviéře. To je přece úplně ostudné a musí se to vysvětlit.